pokrytče falešníků. Však neskláníš marně hlavu, abychom ti neviděli do očí. Vždyť. Vždyť on pláče. Petře, tohle byla asi inspirace. Co? A ten poslední pozdrav. Takové jakési první hnutí, z kterého může vzniknout báseň. Víc z toho asi u nás sotva kdy vznikalo. Jak jsem u vás v pokoji schodila to sádrové poprsí. No. No já jsem si myslela, že pan Kálvach se bude zrovna tak k zemi poroučet. Ale ne. On se vám začal smát a byl takový šťastňoučký. Ten dědeček patřil vám, mistře? Ano. Skutečně mi tak začala říkat. Hm? Pak jsem mu musela něco slíbit. Co? To vám nemůžu říct. Představte si, tento sluneční paprsek nad mým pracovním stolem. Musím si o vás myslet, že... Že jste pěkná potvora. Jakoby vám na mě přece jenom trošku záleželo, když se tak rozčetl. Ale hoby mi na vás záleží! Mně tedy nepadla kolem krku jako Kalvachovi. Věřil byste, že první, čím jsem byl nyní bodnut, byla závist? Stýď se, Petře Melito. A má velmi sugestivní titul ono mystérium, Smějící se satyr. Budeme mít jednou v divadle opět veliký večer. Veliký večer! Skutečně skočila to ryba? A neskočila, na to si teď vzpomínám. Vzala si jiného. Měla dětičky. Rozumějte, mistře, o Ančku se jedná. Ančka, že skočila. Ančka? Ančka! Jiří. Slyším satyra plakat. Slyším jej. Smíjet se sám.